Čet, jako a ty vole, dává mi snad někdo prachy, ty vole, jenom proto, abych byl ještě bohatší, nebo abych byl nejbohatší český streamer. Ne, tady dávají lidi peníze, protože se tady dobře baví a chtějí ocenit tady tu zábavu. Nebo chtějí slyšet funny dono. Tyve, kde jsem to skončil? No jistě, u tadyhle z toho kokota, který vyleze, ty vole. Moment, musím si vzít trochu soli. On dává víc, než dostává těch sabů. Tak jako když má peníze a ten rekord bude lepší. Kapitalismus rovná se bohatší bou bohatšími a chudobný bou chudšími. No ne nutně, ale samozřejmě každý má nějakou výmluvu pro svůj osobní neúspěch. Tak, počkej. Třebujeme automat. Ty kuko, to mě rašuje? Momentíček. Kde? Se honíme dokola, nebo co jako teď děláme? Aha, honíme se dokola. Já bych mu rád sestřelil ten zadek, ale já se k němu nedostanu ze zadu, když mě hantí. Kamo, a dost? Tak kam furt jde? Dobrý, mamo. Takový circle jerk. Větší circle... On nic nemá? Jo, ty můžeš vzít i ten kulomet. It costs $400,000 to shoot this gun for 12 seconds. Už si slyšel příběh o tom, jak Karameralt Grill je porazil ledového obrazku Kundiku. Pepela. To zní jako... Já nebudu nic říkat. Elizabeth. Zdravu svoji, to tvůj pán Luky asi zabrousil ve vodách lpsí. Lpsí? Myslíš Kamu, Elizabeth mě bagnula, uhni! Ve vodách Liberce? Jako, tak tady jsou nějaký pěkný holky určitě, který by se Luky mu líbily, no. Prohledat tělo, to je super, ale tady je nějaký nový plazmid?
Pět paklíčů. Chat, sledujte. Sledujte, jaký dobrý lutíček tam bude, jo? Přilož pusu na X-ko. 240, to není moc moc, ale tak jako koupím nějaký upgrade. The whole place is ransacked. There ain't no shock jockey here. Žádnej elektrošok. Čekat moment, sorry. Ještě dám trošičku více na hlas. Ten kombat je hlasitý, ale když mluví, tak samozřejmě šeptá, jak kdyby to režíroval Nolan. Tak, tady nic. Třeba najít jinačí místo. Když půjdeme po stopách, tak najdeme zloděje toho šoku. Pěl, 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 pěl. Kde je Slade, kurva? Elizabeth? Čet, kam šel? On šel zpátky semhle? Já nevím, kde on je. Zasloužíme si smrt. It was Slade who killed for his country at Wounded Knee. It was Slade who stole the gates at Peking. Slade! Tak pojď. Slade! Comstock's coming, Booker. But our lives won't satisfy him. Nikas? Nikki. He won't rest until he's turned us into tin. I won't let him. He took my past. But that's all he's getting from me. Říká Slade, ne Slade. Just give us the vigor. We don't need to do this. Here you go, boys. A soldier's death awaits. Here we go, boys. Som na teba minul 4 hodiny v práci, ale vůbec mi to nevadí, protože konečně můžem podporit někoho, koho sledujem od Natáčany a Akpět Forsnice. Děkuju moc, Vranovčané, za další lítěl ty šílenče, ale neutrácej tady tolik, ok? Peníze jsou čas a když potřebuješ 4 dlouhý hodiny. Tak aby si to tady neprojebal všechno, ok? Nech si něco pro sebe, tvoje vlastní radost je důležitější. Už jde dolů, nebo jak? Tak, kurva. Momentíček, teď to zase řváš moc. Nikdy nebudu spokojený. Já si platím suba, abys jednou měsíčně řekl můj. Dnes si to myslím. Fuck you. Tak. Tu. Stej mají schovanýho. Brokovnice, klasika. Jasné. Uuuu, co jsem to našel? To už mám vymaxovaný, tak se dáme životy. Stříbrná cílička. Kolik můžete mít maximálně životů v Infinite? Kon $13. Myslím, že můžete mít tak 3 litry určitě, ne? Protože tam jsou pak nějaký docela drahý upgrade na query. My aim. Už tady zase ten debil? Kde? Aha. Moment. Díky. Není limit? Super. Ne! Dobrý. Tam jsou ještě nějaký mrtvoly, pohoda. Paklíč zdarma. Mám koule solova. Co se říká? Neříká se koule solcely? Nebo to je něco úplně jiného? Jdeš už, nebo jak? Tady mám strašně málo nábojů do prdele. Jo, aha, on mi odevřel, takže můžeme jít za ním. Elizabeth, pojď se mnou, má lásko. Teda... Do piči, ty vole, já jsem zapomněl, ty vole, na ten příběh tady. Chci říct. Prostě Elizabeth. To je slabý mindset, dík ze 3 měsíce, Briony, dík ze 28, děkuju. Je, Tony Salieri. Darby hodil 5 gifted subů a dalších 10. Darby, ty vole, neutrácej tady tolik, ty magore. Jako, hele jo. Děkuju za všechny ty suby, ale stejně další epizodu retardů nedáme, protože ty píčo, dneska už bysme dostali cancel na Twitteru. Za ty eskapády tam. Děkuju moc, Darby, doufám, že se máš dobře, můj hochu.
My boy. Ano, chat, to je ten Darvy. Ten, kterého jste sledovali u klasické série CSGO Retardí. Že mi dává tu munici, holka. Proč to mám, to, proč to mám tak rozšířený? What the fuck? Já si chcípnu, to dělá ten krystal? Dobrý. Prosím, nezabíjej mě. Dobrý. Kámo, ale no tak. Hail to the king, baby. Vojto, když jsi začal cvičit, pozoruješ nějaký změny nálady ve tvém životě? Jo, ve skutečnosti jo. Protože když jsem necvičil, tak jsem byl unavený a měl jsem deprese a teďko, jak jsem začal cvičit, tak mám energii a mám deprese. Tyrion, dík za 10 měsíců, děkuji. Dobrý večer, pane. Jsem mladý alkoholik, co je vámi naprosto uchvácen a chtěl by váš omedat do prdele. Co? Omlouvám se za tento smělý donáte můj, pane, menší než 3. Počkej moment, proč ty, kurva, fix ty vole, proč zrovna alkoholik je uchvácený mnou? Tomu ne, to nechápu. Já nepiju už skoro vůbec. On s ním není ani už boss fight? Cože? You're not done here, soldier. Eat everything that's on your plate. Finish it. Vylízej ten talíř, zabít Slata anebo ušetřit Slata. Co myslíte, chat? Rok pouku, dík za 59, děkuju. Podle mě Slate neudělal nic špatně. You're a tin man now. A tin man. Oh yeah, teď pojedu na tomhle s tom blesku. Osedlám ho, jako bych osedlal. Nemocenská. Woo! Bojím se, že kdyby někdy vznikla další epizoda, tak by to nebylo nic jiného než vypípávání můj. Tvůj smích a možná smích mé sestry v pozadí LULV. Vranovčané, díky za 520 korun na zítřejší stream. Ahoj Vojtíšku, vím, no kolik je dneska donate, to byly výplaty nebo co je chat? Ale mohl bys mi sdělit, co to máš za značku brýlí? Na zítřejší stream do kopru oči kvůli časté práce u počítače a hrozilo by, že bude mít za nějakou dobu sítnice jako cedník. Pepe Hens. Na zítřejší stream plus tabuly a zapisovat donaty v mini sukni plus. Vranovšaně, díky za dalších 520 korun, ty magore, ale... Ty vole, kdybych tohle udělal, tak se to instantně dozví Lukáš. A to už se toho nikdy nezbavím, kámo, co on by mi tady udělal na tom streamu. Za peklo, kdyby zjistil, že píšu v minisukni něco na tabuli. Plus těch memů, že jsem fanboy, by bylo tolik, že bych normálně... Vojtečka, uzavírací závorka. Kde se kurva směje? Finanční úřad smiley face? Do píči, už jsou tady zase, kámo, no jistě. Jenom jsem zmínil tu větu nějak moc do nos. A kdo se to neobjeví? Well, well, well. If it ain't the old cunt. Jsi fanboy, máš totiž ženské boky, Vojto. Archama Joa, prosím tě. Možná mám ženské boky, ale ty boky jsou dělané k přirážení do žen, OK? Actually true, můžeme když tak zavolat Mašu, ať to nějak obměníme, kýpo. Máša řve úplně stejně. No takhle, Máša už neřve tak, jako řval v retardech. Teďko
Teďko zní, teďko má krapet hlubší hlas, víš co? No a dost, co to tady dneska je normálně. Doslova výdělečný stream. Vojto, máš boky jako poky. Kámo, boky jako poky je prostě regulérně Twitch variace. Na máš boky jako skříň. Protože prostě každý na této platformě ví, jak fake boky má poky. Mám slabou chvilku, čedě, mám vás rád, vím, že je teda spousta paniček a kluku, co měli holku, co vám zlomila srdce, ale mám vás rád a tebe taky, bráško náš, mám tě rád, Vojtíku. Ahoj Vojto, jsem jeden z nejdlhších tvojich followers, dávno před streamom s Václavom, kde chcem tě len poprosit o dovoleně. Poslat do chatu link na dotazník k mojej bakalářské práci, je to pre mě extrémně důležité a zabéry je to... Srozkusí, vidím, že tvoje srdce bylo zlomeno, srozkusí, určitě to byla, určitě si tě nezasloužila. Finančně rad, jdi do piči. Určitě si tě nezasloužila, ok, srozkusí. Tady si najdeš mnohem lepšího muže, ženu. Tak, teď už můžeme odjet odsud, páč mám elektřinu. Čím víc donatů budeš dostávat, tím vyšší budeš mít inflaci. Tvá Venezuela. Tady jsem to všechno už dělal, že jo. Dej mi ještě trošku, ať se načichám. Dej mi trochu té soli. Dělej! Myslíš, že to je zdarma? Tak co je? Dej mi čichnout. Prosím. Kamo, tady čucháš sůl, to jste prakticky jako ty automaty, co jsou v Tokiu, kde můžeš ty vole si vytočit použitý kalhotky. Ty doslova to samý. Čau taťko, jak ti dupou králíci, hele, už mi vypršel sap u Kandy, tak jestli bych mohl poprosit o rezup, tady máš za to fotku mých chodidel. Já moment, já to musím nakopnout. Dobrý. Kamo, ty jsi mi právě poslal fotku svých nohou, abych ti prodloužil saba u Kandy. Já už ani prostě reálně nevím, ty vole, co jako je nějaký meta joke a co je prostě reálný request. A ten sap u Kandy bude real, to jako ti věřím, no. Díky mrtko, každopádně. Moskyt, ten je super, toho zavolej. Ten automaticky střílí, mám vlastní turetku, hehehe. Darby, ty jsi magor, ty jsi tady udělal všich 15 gifted savů, tak jsi úplnej... Darby, přestaň utrácet tady, ok? Doufám, že Uvejek ti může poslat své peníze, které by normálně utratil na body pillow. Agrvec. Já to mám mák. Nechci je, že to je, tyhle, ten aim je takovej zvláštní v tomhle díle. Kdyby tady byla taková divná akcelerace, myši, nebo mám jenom malou citlivost, protože jsem kokot. Moment. Posedlej. Teďko musí zabít ostatní. A pak se zabije sám. To byli všichni. Ukonči se. Kurt Cobain! Sorry, chat, já musel, sorry, já musel. Okej, tady jsme dobrý. Band na měsíc, ale... Ale Kurt Cobain není streamer, takže nemůžu dostat ban. A opravdu se zastřelil brokovnicu. Vojto, máš moc věcí na sobě, nechceš si něco odložit? Čekám na sobě jenom triko. Většina chatu neví, kdo to je. Kámo, ty vole, sorry jako, ale ty jsi takovej jeden z těch... mladá generace už neví, co je dobrá hudba. Kámo, doslova, ty vole, každý kurva 15-letej ví, kdo je Kurt Cobain, ty vole. To mě pěkně sere tohlesto na Capcomu. Že to takhle těžej, ty vole. Sice to nejsou žádný šílený částky, ale kurva, vole. To je něco, co tam už má být. Jedem. Co to kurva? Tvrdě mi tady patriota. Juhu!
Teď debil má zase... Tam má prostě raketomet. Do prdele, ty věci jsou strašně odolný. Díky. Já jsem právě vyblokoval tu raketu, která mi házela lékárnu. Tamhle seš ty kundo. Pojď sem čupiči. I'ma fuck you up. I'ma fuck you up. Zase další. Počkej, moment, musím ho trošičku sklidnit. Pěkný knír. Jo, to seš ty dobrý. On se taky zastřelí, potom co skončíš. Ne, ten se jenom vyvolaný z trhliny, není posedlej, takže ten se neodpálí. Jo, ty mám. La. Já doufám, že bude edice se svíčkou, co voní jako orgasmus Lady Dimitrescu. No jistě, klasický, ty vole. Gwyneth Paltrow, inspired. Co je tady dobrý, jo, nic? Zdá se mi to, nebo se Resident Evil Village odehrává ve stejném prostředí jako Resident Evil 4? Zdá, no. Resident Evil 4 je ve Španělsku, myslím tohle a... Osmička je někde v, ty vole, v Transylvánii, nebo v podobným zapadákově. Počkej, tady něco blikalo, ne? Kdybyš mít ty svíčku, čo je jako reálně. Španělská vesnice, no pro Leona to byla španělská vesnice, v Rumunsku vlastně, pravda. To je skoro to samý, lol, to je jako Česko a Slovensko, kámo, prostě kdo má kurva poznat rozdíl. Navíc Transylvánie je v Rumunsku, ne? Still looking! Jo, je. No je, no. Transylvánie není reálnej stát, že ty bylo. Jinak doufám, že se ti to, co jsem ti poslal do výsna, už bude líbit, mohla by být sranda, LULV. Moment. Já nesnáším to pyromancra. Je to kousek za Brnem. Transylvánie nebo Maďarsko? Mr. Duetta. The name's Booker. I'll be certain to attend to that distinction. Booker. There's a moment when we're not being shot at. If you're interested, I spotted some supplies over there. Fucked? Kde je tamhle? Jakože tamhle, Elizabeth? Point right. Kolik stojí náboje? Jenom. Dělej, kupuj. Point right. Viděla jsem nějak... A tady jsem už byl, tady byla ta skrýž. Ty vole, tady jsou ty kvéry zadarmo. Trošku soli, to si vezmu, a jinak už tady asi nic moc dalšího nebude, takže later, mizíme. Transylvánie není v Thajsku. Trans jsou v Thajsku. Transylvánie, to je ovšem úplně jináčí příběh. Dotazníček od donátora. Chat, to co teďko zmrzlo do chatu, na to kliknete a všichni to vyplníte poctivě, protože jste hodní hoši. A budete, uděláte to stejně jako Hawkins vypil rýžové víno. Tak, teď je to můj stroj. Mizíme. Pojď. S ní nepotřebujeme bojovat, prostě zdrhneme. Taký rychlej loading. I always thought of them as doors. When I was younger, I didn't just open the ones I found. Kde? I could go wherever I wanted. I wanted to come back. To what? Tak jsem chtěl poprosit o sub a 7 dnů mám útrum. Mějte se všichni krásně a pozdravuji. Adrisku, když přijdeš do chatu a napíšeš někdo sabík plsky, tak je jasný, že dostaneš přes držku. Můj top donátor mi posílá tyhle ty sračky a dost. Je vůbec někdo na tadyhle tom streamu, kdo má peníze a není úplnej degenerát? Kromě Lukáše samozřejmě. Hail to the king, baby. Tak, nabijeme gondolu a mizíme.
To je ten šok. Jo, právě jsem pro tu gondolu použil šok. Ve hře Bioshock. Ano. Počkej, tady je ještě ten secret, tam to musím nabít a tam je loot. Připomeňte mi to, až tady dobojuju, chat. Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's not you can do to stop me. Oh, sweet child. That's where you are wrong. Nebo tady nahoře, už jedu. Kurva. Kde jsou? Jo, to je ona. Kde je ten debil? Jo, oni jsou na tý lodi, ty šuráčci. Už jedu. Pozor, pozor, pozor. Oh, no, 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 no. Tak. Kurva. To je tak cool, ty vole, tohle přeskakování. Mí tady jsou dva, to je super, ty vole, to je úžasný. Moment. Hey, fuck. Nestřílej z raketometu přímo do ksichtu, ty tlustý, tlustý kluku. Tak, tyhle máme. Moment, musím si odskočit. A... Píče, počkej. Semhle. Do prde. Kurva, co děl... Moment, já už to mám. Ano. Dobrý, jsem tady. To byl můj plán celou dobu. Ne. Dobré. Hotovo. Jdem se podívat, co je tady za šťavnatý lootík. Dochází vám sůl. Jo. Nějaký plebs mi určitě zase dobijou. Sedm, to je svít. Sedm paklíčů. Tady máme jednoho blbečka. Ty vole, ten to jumpoval. Kurva. Tak. Potřebujeme Elizabeth. Se nám tam půjde něco odemknout. Ha? Slyším toho? Vole, doufám, že to je jenom ten, který ho můžu přivolat. A není tady opravdový patriot. Tak. Co pak tady máme? Dobrý pokus, Fitzroyová. P. Jo, takže tadyhle byli poslaný frajeři, aby jí zabili, nebo jeho. On je tady rozsekal a nechal tu ty mrtvoly. Ty krávo. Klobouk jak od krokodýla Dandyho. Kde je pan P? To si nepamatuju v Bioshocku. To je Preston. Starouš Preston je férovej chlap, slečno Fitzroyová. Například se k vám ve spánku jako ti chlapci z Vox s těma jejich kudlama prosí výstřel. Tak to máme. Další skalp do sbírky. Jekot, výstřel. A druhej, až tohle uslyšíte. Chce, abyste mi dala do pořádku, abyste si dala do pořádku svý záležitosti a přišla umřít hezky před očima vypravěčů. Budete potřebovat nějakou běložskou zbraň. Krokodýl Dundee, no. Krokodýl Dundee. U nás je to spíš krokodýl Andy. Moment. Mám, počkej, ty jsi mi poslal odkaz a napsal názorík. Mám dropnout reakci na to. Nebeská přesnost. Přesnost zbraní při jízdě na nebeské dráze. Co já mám teďko? No, já mám ty obrovský zásobníky, tak to nic, to si schovám, ale nenasadím. Tak tady není ta secret místnost, ale v jednom takovémhle baráčku po cestě je. Ano? Slyším, ale nevidím.
To je cool, ale já nevím, kde jo, tady je. Prostě slémnu toho robota. Takový balls mám. Big cojones. Zípni. Díky. Ty vole, kéž bych měl takovou skvělou parťačku jako Elizabeth. Ta prostě tady udělá všechno za vás, co potřebujete. Zahraješ někdy Vice City? Jo, až ho dohraje Forsen. Díky Kvílo za 9 měsíců. Okay. Ta. Kam teďko potřebujem? Jo, tady jsemhle. Seems right up your alley. Mizíme. No tak, nemáte nějakou výzvu? Ok, co třeba takhle přestat být ubrečená, přežít a přijít na všechno tohle. Actually, Forsen už Vice City dohrál. Jo, jo, jasně no. Velice funny. To by nejdřív musel stáhnout doslova celou složku. Ty mu jeho Reddit uživatelé připravili celou tu hru, včetně saveu přesně kde přestal. A na něm tebe. O můj bože, aerodrom? Nevím, co je Pepelau, ale vím, že pokud se k tomu učení nedokopu, tak to nedám. Chat, jedeme na Nine Inch Nails setík. Woohoo! How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out, what do you think that was? Charity? Who sent you? Somebody who was willing to take my marker in exchange for you. Gambloval jsem, a proto jsem skončil tady. Už si koupil Herdinovi Nintendo? Čet, proč bych kurva měl koupit Herdinovi Nintendo Switch? Herdin doslova je milionář a nekoupí si konzoli za 8000 korun, i když na streamu konstantně tvrdí, že na ní je asi 5 her, který by si rád zahrál a nejsou na jinačí ty vole konzoli. No a? Jak no a, čet? Ty vole, už mám $1500, oh yeah. Chci prachy, no jasný, Elizabeth, dík. That'll do. Elizabeth mi hodila niklák. Tak co noha? No, docela dobrý dneska už. Ještě to bolí, ale nic následního. Co zase chcete? Polybag s masknutím? Ulehčené uhranutí. Snižuje potřebné množství soli. To je super. Co tady děláte, idioti? Kámo, ty jejich skoky jsou docela epický. Tak. Nějaká sůl? Soliči dorazili výplaty Feels Good Man. We are ready for my summer car. Říká, co si myslíš o oznámeném Bioshocku s Open Worldem? To není o oficiální info, ale nezamlouvá se mi to. Někdy nesprk White Grand Stream s tým Čosa oblieka jak šašo a s tým škaredým děvčaťom samozřejmě cez Skype Ext. Jsi popsal ty vole radovaná Melikara, ok, dobře. Žádné děvče není škaredé, Bible Thumb. Jako, hele, krása nebo ošklivost je čistě subjektivní. Ale některé holky jsou pěkně hnusný. Jako prostě sorry, ale to tak jako je. Jako, víš co ty vole, když prostě jako společnost budeme nějak tak jako přijímat, že každý ty vole je krásný a každý má super tělo, no jako nemá reálně, prostě jako sorry ty vole, ale jako prostě ne, jaký ty vole, jakou hodnotu to pak dává někomu, kdo se o sebe stará ty vole, cvičí, hlídá si jídelníček a prostě díky tomu vypadá dobře, jako smát se někomu kvůli tomu, že se narodil s určitýma genama, jakože má ty vole obličej jak já. Jedna věc, ty vole, ale jako normalizovat to, že se o sebe někdo prostě jednoduše nestará a kvůli tomu je například vypasený jako to prase, i když k tomu nemá žádný zdravotní jako predispozice nebo problémy, tak jako sorry, ale
to prostě třeba zrovna pro mě není atraktivní. Pro někoho jo. Lol, mý týdelníček kvůli vzhledu XD. No. Let's not call each other that. Co je na tom jako? How do you figure they'd know you'd be coming? Either they've got a prophet on their side. Har har. Har har. He also wrote the signs. Why? Got me. Tyhle ten český překlad je občas úplně mimo. Ona se ptá, proč? A Booker na to odpoví, got me, což jako prostě znamená, ona se ptá proč a Booker, ahoj, to si mě dostala, nevím. A on to prostě přeloží, dostat mě. To není jejich plán, ty vole, dostat Bookera, on prostě neví, ty vole. No, no, hold, prostě fanouškovský překlad, lepší než nic, ale občas ty vole, to je, občas to je moc doslovný. Ale ne tak moc doslovný jako, yo, CJ, ej, dovez nám nějaký motiky, bráško. JK, ty chudík za 59, myslíš, že Resident Evil 8 má cenu připlatit za Deluxe edici? Ne. Ty Deluxe edici jsou akorát sračky, který ti nijak nepomůžou, nebo takhle, který ti nevylepší ten herní zážitek. A jestli chceš tu nejtěžší obtížnost, tak po prvním dohrání budeš mít doma je odemknutou. Díky. Smile, díky za 16. Doomhenda díky za 3 měsíce, Niku díky za 18, náčelník koňské péro díky za 10, Vranovčana díky za 200 korun a Kinji díky za 27. Chceš se jít převlíc, Elizabeth, nebo to budeme dělat až později? Teda ty to budeš dělat samozřejmě. Think Industries. You all right? I want to see Paris. I want to see everything. Jo, to jsem si 2 roky zpátky říkal taky. Pak jsem viděl 2-hodinovou frontu Eiffelovky a rozflákaný Champs-Élysées. Protože tam zrovna byli v demonstraci. I owed money and there's a fellow who he offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on. Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can kokot normálně, flashback na první Bioshock, má v range, to je velice OP build. A Gvanci díky za ještě jednou 10 gifted subů, ty magore, děkuju šéfe. Oh-oh. No jistě, kopni si do ležícího. Že jsem nebojoval ty ve s tím. Hochem. So you're this false shepherd we've been hearing so much about. Caused a mess of trouble at the raffle. You Fitzroy? Nothing but. I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it. Really? Because it sure look like old Comstock's airship to me. Listen, I ain't looking for a fight. There's already a fight to win. Ma prdel poznáš, Fedoviak. Taťko, mohl bys mi prosím hodit ten rezubík u Kandy, tohle jsou moje poslední prachy, neměl jsem na sap asi o 20 korun, posílám ještě jednou ty chodidla a ještě jsem ti tady na to udělal jeden meme. Už jdu. Kandy is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the fox. If you believe in the righteous folk, then join the fox. I just want my ship. And the fox shall give her to you. First, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back. To jsou taky kokotí. Mě chtěl, abych pro něco udělal.
a začnou tím, že mě prostě schodí. Bing! Žebrácké molo. Tak to jsem tady správně. Almužnu, dobrý muži. Almužnu. Čet. Když se podíváte fakt pozorně na tu Finkovu továrnu na zbraně a plazmidy, tak zjistíte, že má takový zajímavý fond. A kde jsme to byli? Gvanci jíkde ty dvě kilča, děkuju. Vranovčan jíkde ty dvě kilča, ale musíš mi říct, jaký Walking Dead myslíš, protože se teď nechytám. Já tě prosím. Já tě žadoním. Civilisti! Tady nejsou absolutně žádný postihy za to, že postřílíte všechny, co chodí. Nebo i nechodí. Tak, co je tady hezkýho? Boží nákresy. Samuel si vždy myslel, že kostelní lavice v neděli jde ruku v ruce se školní lavicí v pondělí. Věda je jen pomalé odkrývání božího záměru. Ne, věda je naopak. Kurvení božího záměru. Po dvou letech ve věži ovečky na Monument Islandu onemocněl rakovinou žaludku. Modlila jsem se k prorokovi a prorok nám seslal zázrak v podobě jeho služebníka, pana Finka. Nevím, zda si někdy zvyknu, že je můj muž spjat s železnou kostrou, ale pořád lepší lam železo než mrtvý manžel. No jo, vlastně, oni z nich dělají lam železa, to je český překlad. Norimberský tribunál tě čeká, Herr Fischer, bude to 20 let na tvrdo za tento kill. Wolf Among Us byla oznámená druhá série po 7 letech, no. Upřímný polibek. Zvyšuje účinnost. 6, 6, 6. Při výbuchu vymrští do prostoru malé střepiny. Tvrdší Mustang. Přidá schopnost řetězového proudění. To je docela nice. Ale ty vrány mám radši. Otazníky, nevíte, co máte dělat? Nemakáme. Čau chlapci, vás nebudu zabíjet, nemám tolik nábojů. Co tady je? Oh, vidíte to, čet? Tamhle šperák, musíme se tam dostat na tu druhou stranu. Hail to the king, baby. Lombardo, díky za roční resub a Humado, díky za dva. Anální saponáte, díky moc za resub. Dobrý den strážníku, nikoho jsem právě nezavraždil. Unless, co je? No já jsem si jenom přišel pro free loot. Anální saponát XDDDD. Vtipný jméno, že? Co je? Luci, co je? Já jsem to nepřišel vykrást, já jsem jenom... Píča, ty vole... So sad. Náboj do Magnumu? Ale do píči, jsou tu turety. Nevadí. Ty vole, prosím, jestli tady někde bude Magnum. Tak ho chci. 2 miliony do no, reálné. To je vždycky reálný. Vranovčan jich za 2 kilča. Dá se takových čepica ještě koupit, lebo je sick? Jo, já nevím, hele. Já jsem nekoukal. Já jsem jí kupoval sick zónu. Ale to už je tak 3 roky zpátky, no, nevím, jestli ještě furt tý mají někde skladem. Podívej na X-Zone, na Gamlery, jestli tam někde je, tady je takový čepica. Quick Champions logo. A uvidíme, no. Uvidíš sám. Možná už jí prostě nedělaj. Magnum, do you feel lucky? Punk? Well, do ya? Kurva, fix, kde je ta Elizabeth? Potřebuji munici. Prosím, lady, vraťte se zpátky ke mně.
potřebuju ženu, co mi bude hledat věci. Prosím, ať Metla domluví spolupráci stůl. Metla domluví spolupráci s pivínkem na Hobo Tough Life. Ty vole, tak ten docela chilluje. Prostě střelí mě cápek do hlavy, ty vole, z jednoho metru. No a co, ty vole, běžný pondělí, kurva. Málem jsem zaspal, ty vole, při tvém patetickém pokusu. Za zabití s nízkým zdraví jej doplňuje poslední Mohikán kalhoty. Jsou dobré kalhoty, útok zblízka má třikrát větší dosah. To je hezký, ale já si vezmu kalhoty. Vojto, dík za 32. Čau, jak se máš? Ty vole, hele, docela dobrý až na tu nohu, tak se mám jinak skvěle, děkuju. Za optání, můj příteli, dneska jsem neprojevil ani jeden akt toxicity a to tak zůstane až do konce celého streamu. Neboť dneska je dobrý den. Díky Marcelino za gifty třeba, za 2 roky resubu. Tak. Ty vole, tohle je bull, to je symbol bullrunu. Jak se nám to tady vysypalo? Já si to vezmu s radostí, to je sůl zdarma. Kurva, jsem se nepromítl. Ha? Odstřelovačka? A to jako proč? A tak bude do ní víc munice, tak proč ne? Moje quickscopy jsou legendární. Skipere, díky za gifty, co? Get out of here, snipe. You wanna know what we do to pretty little stowaways? Černý pasažéři, jo? Elizabeth, počkej na mě! Elizabeth, to s tou Paříží bylo nedorozumění, my se tam dostaneme, ale... Až za chvilku, ok? My, do Paříže je pár mezi přistání. Ale opravdu, jenom pár mezi přistání, během kterých jsem možná měl nebo neměl ambice tě prodat. Ok, tak tohle to není fair. Party! Já se na tebe nezlobím. Tak to je dobré, to určitě potřebovala vědět. Střelí do nohy, potom neuteče. Aha. Wow. I am not going with you. Don't go in there. I have no need of one such as you. No. No, jistě. Klasicky se portnula přímo do jejich pasti. Naivní holka. Nevadí, já najdu tu trhlinu. Čeká tady nic. Ještě se mrknu, jestli tady není free loot. Už jde Wings. Random fact skupina Tool získala uznaný kritika Lydia z International Herald Tribune za její komplexní, postupné sa vyvíjající zvuk. Pranovšené, ty jsi normálně top dono dnešního streamu a ještě v těch donech hážeš Tool fakta. Ty jsi doslova můj nejoblíbenější donátor teďko na streamu. Doufám, že sem budeš chodit častěji. Bam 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 bam. Kde je ten Magnum už, ale kurva písek? Krásná grafika na tu dobu? Je no. To je dobrý art style. Chudák Lukáš. Lukáš už dneska ode mě dostal políček, tak už prostě jednoduše to sjede, ty vole, tu spirálu až do konce. Moment, jdu zachránit Elizabeth svým super přesným snipem, sledujte. Zdravím, Agrael. Sklo, tak čítal o tom tvojom Bane a dost lidí písali komentár o tom, ako ťa sledovali, ale teraz pre nich už nejsi zaujímavý. No. Celý content stojí na urážaní ostatných, čo já vnímám inak. Vnímaš to nejako osobně, alebo ti to je jedno. Hele. Jako... Ty lidi nikdy nezapomenou...
zmínit, že mě sledovali, ale teď už je vůbec nezajímám, ale zajímám je dostatečně na to, aby okomentovali každý článek, který se jim objeví ve feedu o mě, i když mě dva roky nesledují. Takže tam asi jako nějaký to srdíčko tam ještě furt bude, no. Kurva, proč teď přebíjím? No scope! Piu! Oh shit. Takhle kurva. Piči, co jsem kokot? Abych mohl poslouchat jednu Evort Winning kapelu u streamu. No jo, Joši, hnedka jsem dole. To co jsem mrdnul? Zdravý plus. Jdi do hajzlu. Když si nemusel ukrývat, že jsi rasista, tak to bylo lepší. Dobrý večer, pane streamer. Teď by mě fakticky zajímalo, proč ještě nikoho nenapadlo udělat remake legendární hry do Saboteur. Ty vole, tak to není zas tak stará hra. A hlavně myslím, že nebyla finančně úspěšná na to, aby vůbec se v ní pokračovalo. Ty vole, to vyšlo 2008 a ty vole EA toho, že jo, to snad ani EA. No myslím, vlastně prodává to furt digitálně, to myslím, že je v tom jejich předplatný. Ale rozjet to už je trošičku potíž, no. Takže na to jebou. Si karabinu zpátky, snipoušek hovnu. Plány na dvojku byly, ale hnedka se to zrušilo. To je na piču, no. No jako Saboteur je docela v pohodě, jsem ho hrál nějakou dobu zpátky, to už to bylo tak minimálně dva roky. A nebylo to zlý. Samiku díky za to killčo, Variagusík za 18, děkuju. Noha je dobrá. Kvancí díky za dvě killče, a mohl bych poprosit titulky, abych mohl poslouchat jednu Evo Dvenin kapelu u streamu. Titulky. Random generátor titulků se dá propojit na stream nebo něco takovýho. Baked Pizza, dík za těch 5 Eček, děkuju. Hele, jako to, že někdo napíše, že prostě, a ty vole, to je Vojtěch, jo, tady je z toho cápka jsem sledoval 2-3 roky zpátky. A, ale teďko už ne, z jakýhokoliv důvodu, důvod prostě, vlož důvod. A, tak jako to je v pohodě, pokud je to napsaný názor jako bez nějakého nutného, jako doufám, že teďko dostane permaban, protože už se mi nelíbí jeho druh humoru, nebo tohle slovo, jako ten stream se nějakým způsobem vyvíjí, každý se nějakým způsobem vyvíjí a jako a prostě flow toho streamu, humor toho streamu, komentář toho streamu, i celá komunita, i celý samotný Twitch je prostě jinačí, než byl 4 roky zpátky. Můj život je o dost jinačí, než byl 4 roky zpátky, nebo aspoň přístup k němu a vnímání. Takže logicky jako velká část lidí tady nevydrží x let v řadě, z různých důvodů. A s tím nemám absolutně žádný problém. Co je samozřejmě smutný, jsou lidi, kteří se cítí nějakým způsobem ukřivděně, že jako prostě to tady jako platili nějakou dobu, ale pak už to bylo jako proti jejich vkusu a mají nějaký jako pocit, že tady jako to tady vytvořili, nebo že mě prostě dostali někam do těch jako topů sledovanosti. Ale teď už to není tak, jak by to chtěli oni a kvůli tomu jako jsem v jejich očích mrtka, tak to je takový docela úzkoprsý a samozřejmě, co jako nepochopím nikdy, jsou samozřejmě lidi, kterým jako se nelíbí můj humor nebo to, že jsem vulgární nebo cokoliv a jako automaticky ti prostě přejou, píčo, doufám, že to je perma, ty kkkt, tadyhle ten cápek, se mi nelíbí, jak hraje a jak je zprostej, doufám, že dostane permu. Jako reálně, prostě jak smutnej musíš mít život, aby někdo, kdo hraje videohry, se z něj prostě cítil nekomfortně a přál si mu tohle, jo. Prostě, já hraju videohry, to je celý, co dělám, jo. Jako, jak moc, ty vole, to ohrožuje tvůj osobní prostor. No. To je čistě o tom, jak moc seš ty sám spokojený, protože ty vole, já dělám tuhle tu práci a nikdy mi jako jsem neměl nějaký nutkavý pocit jít na internetovou diskuzi, a ty vole, třeba pod diskuzi, že se zavírá nějaká velká montárna tam psát.
To jsou debilové, doufám, že teďka půjdou flipovat burgery do Mekáče. Moje práce je mnohem lepší a přínosnější než vaše. Debilové, víte, kolik já vůbec zaplatím ty vole na daních? Vy byste se měli zabít, kámo, vy pro tenhle ten stát děláte úplný hovno, kam se ti jebe prostě? Když jsi spokojený se svojí prací, tak proč kurva fix ty vole, by si jako měl mít problém s tím, co dělá někdo jiný a vůbec ty vole mu jako řešit, aby šel dělat něco jiného. Nebo kolik z toho má, nebo tohle z toho, prostě co ti jebe ty vole. To jako, to většinou vyzařuje silný nespokojení se sebou samotným a takový prostě insecurities jako v celkově ve svém životě, že kurva fix, není to úplně jako v souladu s mojí vizí, toho musí být cenzurovaný, zašlapaný nebo zabanovaný. Takový jistě extrémně levičácký cenzuroidní cancel culture myšlení mi jako prostě přijde prostě jak děcko na pískovišti, že jo. Soused má lepší bagřík, tak ty, když nebudu moc mít ten bagřík já, tak nikdo nebude mít žádný hračky. To je jako, ty vole, bráško. Prostě se smíř s tou krutou realitou. Že ne každý může, ty vole, bejt asi jako rocková hvězda. Ne všechno ve světě bude dle tvýho. A budeš se moc zaměřit na pozitivnější aspekty tvojí existence. A bude to super. Bude to mnohem lepší. No a samozřejmě jako toho vždycky, když se dostanu na nějakou jako extrémně toho, extrémně populární stránku, tak se tam řeší jako kurva fix, tenhle čápek je vulgární, na to se nedá koukat. A to mě vždycky šokuje, jako nebo ne šokuje, to mě vždycky překvapí už jako roky, co dělám tohle to už od Let's Play, protože je to jako tak nějak tvoje chyba, vole, na internetu je spousta, tam může tvoje děcko zalítnout. Proto ten přístup na něj by měl být minimálně v útlým věku monitorovaný a omezený. No, že asi tolik k tomu, no, jako asi takový jsou moje jako pocity ohledně tadyhle z toho, ale tohle to je něco, co jakoby víceméně posledních 5 let, nebo aspoň teda ty 3-4 roky, co jsem jako už relativně dost známý na Twitchi, nebo ty 3, tak je to víceméně furt to samý. Jako fakt málo, když se tam objeví nějaký vylajkovaný názor, který jsem nečetl rok zpátky, 2 roky zpátky, 3 roky zpátky. Proč mi Agraelus poslední dobou připomíná komunismus? Otazník. Pravděpodobně, protože jsi politicky retardovaný a nemáš vůbec tušení, o čem mluvíš, ale slyšel si to, že to je cool termín, tak si to teďko rozhodl prostě použít. Protože jinak jakoby úplně nechápu, jak ti jako jeden konkrétní člověk, fyzická osoba, může připomínat ty vole politický směr, ale OK. Kdyby si napsal třeba proč mi Vojta připomíná komouše, tak by to jako asi dávalo smysl, nebo tenhle stream připomíná komunismus. Ale jak já můžu připomínat, ty kurva fix, ty vole, to je fakt zajímavý. Fuch! Díky, Elizabeth. Teprve máš vousy jako Lenin. Oh shit. Hey, I'm slipping. Osobně pro mě si jediný streamer, kterého sledujem, už nie je tak často jako kedysi, lebo mám obměclejší čas jako keď som chodil do školy a poslednou dobu ani nevychád za moc hier, které by ma nejako extra zaujímaly, ale stále sa mi páči tvoj content. Pico, dík za těch 5 eček, děkuju, že to cením. Já jsem proti nějakému rozdávání lidem, jako, který si o to jenom řeknou. Já jsem proti vyššímu zdaňování a různý další věci. From one of our many friends and allies? A gunsmith in Finkton should be a walk in the park. What do you say? Partners? You're a liar, m'lady. And a thug. But you're also my only means of reaching Paris. Děkuji. Tak, Elizabeth, jsme back in the game, takže mazej hledat drobáky a hlavně náboje. Don't get too comfortable with my company, Mr. Dewey. You are a means to an end. Jste jen prostředkem k dosažení cíle. Elizabeth, ty seš můj prostředek k dosažení mýho cíle. Pojďme spojit svoje prostředky. Okej, to nevyznělo dobře.
Dodali jste ze Cleanovi a Award Winning skupiny Tool. Pětka pak skupiny se každý člen snažil experimentovat s jejich hudebnou škálou. Kasopis Bass Player opisl Chancellorovo hraný fix stresových tónov techniky gitarového stílu a elastickou všestranost. To je kokot. Tak, co je tady dobrýho? Elizabeto, stříbrné pruty. Nauč se na kytaru a zahraj to. A to je básky teda. Maratonská čapka, rozbití štítu zvyšuje rychlost pohybu. Gotta go fast. 70% šance na oslnění protivníka. Proč mi Vojta dnes přijde toxic? Já nejsem toxic, ty vole, dneska, čak jsem nic neříkal, ty retardovaná píčno. Kdo je toxický u tebe, kurva, fix, ty vole, co mě zase sereš, ty vole? Přijdeš na můj stream, budeš říkat mě, kdo je toxický? Kámo, dneska jsem doslova projevil nula toxicity do té doby, než Cápek přijde, označí mě a napíše si komunismus, kámo. Tak jako sorry, ale prostě, když blbečkovi řeknu, že je prostě blbej a jeho názor je blbej, tak to není toxic, to je prostě zase můj názor. Můj tady dnes toxický komunista. Já už možná vím, proč ty vole vidíš, že jsem čistý komunismus. Protože jsem na sobě měl dvakrát Rage Against the Machine triko. Reálné. Myslím, že si to Dono přečteš aspoň potom. Je to ten donátek kvůli tomu dotazníku? Fakt bych byl moc rád, kdyby si mi ho hodil do chatu. Zmeru si už ho dával do chatu. Díky. Ale tak já ti ho sem dám ještě jednou. Ukáž. Cestování a cestovní kanceláře. Aha, to je jiný dotazník. OK, tady co máte, chlapci. Vypadáš jako kladivo. Kámo, a dost. Ty kurva, ty vole, u toho mám představy. Ty ho můžeš koupit paklíč? Ale jenom jeden, ne? Ty jich můžeš koupit víc? Aha, jo, už si vyprodáno. Furt nemám magnum.